Jedi. To žhne. Mně se tak říkej, jo? Že jdeš úplně jistý. To super. To pojď za to do dění. Tak pojď jenom. Pojď. Jenom jenom. Jako s medem, pojď. Super. Brutálně. Skrolový tempo. Pojď mi, pojď, to dáš. Pojď. Pak po straně k schodu, co to je? Pojď, jdem. Pojď, krásně, čistě. Šup. Super. Pojď, máš sílu v sobě. Jdem. Pojď, super je to. Výborně. Pojď. Dobře. Pojď srdce. Jdem. Pojď, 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 to dáš. Tak co je vy? Kurva, aerobní aktivita. Teď jsou to suši a kino. Ach, no vygatě. No.